Pan Robert Zaruba. V tom vysílání asi třeba té vody, když by tam stála voda, nesměli jsme tam kdysi Coca-Cola třeba, tak já se toho nesmím v tom vysílání dotknout. To jsou taková pravidla divná, že jsem se jednou, jo, jak mám takhle to ucho, tam na mě mluví režisér. Já jsem se chtěl napít jenom to, ten se takhle dozvěděl, že pakazí v záběru. Hned ucuk, protože to by byl malér, že? My jsme, pozor, Česká televize platila dost velkou pokutu při mistrovství světa v Praze 2015. Já nevím, jestli se někdo vybavíte, ale tam byl ještě expert, bývalý vynikající hráč Pavel Richter. A to je takový jako fakt srandista, hrozně, já jim moje všechno, jako ten to má na háku, úplně všechno, jenom jedno a to. A my jsme tam měli nějakou, zase tam byl partner, byl McDonald. A on si od toho mekáče přinesl normálně hranolky do toho studia. Normálně tam začal jíst. To ti kontroloři, ty upadli ze židle, jako když to viděli. Já tady s Coca-Colou prostě, a on tam hranolky a A ještě nabízel mám za to dary, nevím, mě tady kově, jestli se ještě. No, nabízel a dary na úplně se štítivě odtahovalo to. Vůbec se... A zkusím s ním ty jména projít. To se dělá. Za mnou taky chodí velice často cizí kolegové a čteme si ta jména, jo. A on, vždycky on nabídne tu svoji verzi, jo, řekne Kečmaneč, a já říkám, ne, Čechmánek, jo. A takže oni jako to, oni to taky, tak to se dělá. Takže jsem šel na tu pozici a tam první věc, co mě mělo varovat, byla v uniformě, vojenské uniformě, byla komentátorka. No tak jsem říkal, jsem se představil, jestli mi anglicky říkala, že trošku jo, tak jsem říkal, já jako potřebuji výslovnost, jako těch, jenom ověřit, jestli to dělám dobře. On říkal, spust. Tak jsem začal a začal jsem jménem brankářky. A to jméno bylo, myslím nějak, já nevím, Ping Si Chang třeba, jo. Tak jsem řekl, Ping Si Chang. No, Ping Si Chang. Říkal, ale když říkám, Ping Si Chang. No, Ping Si Chang. A ten říkal, no, Ping Si Chang. No, Ping Si Chang. Takže jsme se tam asi 10 minut zasekli na tom prvním jméně a já říkám, jak potřeba ten zbytek se stavit. No, Ping Si Chang. Ona mě nechtěla pustit dál, dokud to nebude perfektní, že jo. No a tak jsem říkal, ne, já opravdu už je fakt, je to takovou končí rozcvička, já potřebuji už jako... No, Ping Si Chang. Takže furt jsme si nedali emoce. Já říkám, že emoce mají být pod kontrolou, jsou to kontrolované emoce. Měla jste tady pustit to video, kde to tak nevypadá, ale... Co? Že vy říkáte, že máte kontrolované emoce. No, tak je to. Že přesně to bude následovat. Tak, a teď co se stalo? Vypadla naše komentátorská pozice a další tři vedle nás. To jsem tu chvíli ještě nevěděl. Tohle je pořád nejsledovanější video na webu České televize. Nejenom ČT Sport, ale opravdu celá České televize. A můj brácha, když mi večer volal, tak jsem ptal, to je dobrý virál, to jste udělali dobře. Ty pitomče, to nebyl virál, to se fakt stalo, jako to moment. Takže nikdo se nemůže divit, že jsem tam byl trošku jako vzrušenější. Jo. No, ale tak jak jsem prostě praštil, protože to byly dva koly rychle za sebou, tohle byl ten druhý, jak jsem praštil takhle třikrát do toho stolu, tak tam neskákala jen tam myš od počítače, ale i ta krabička, která vlastně spojovala monitor s komentátorskou skřínkou, další utkání. Jo, a samozřejmě to viděli všichni kolegové, dělal jsem k tomu i nějaký rozhovory, dokonce i do finské televize, protože finský kolega, my jsme bydleli na hotelu společně s finskou televizí a přišel jsem na snídani a on tak někde tak dělal. Dání. A je tam vidět, jo, je tam David Pospíšil. David Pospíšil je ve studiu. Hezký večer. Jak se to stane, tohleto? Nesundáte si včas akreditaci. To je ta oranžová šňůrka té akreditace. A já jsem, že vás při cestě na to... Jo, David, výborný. To, když se vám David takhle rozesměje, tak to je konec. Je vidět, že trenéři s ním učí
No a teď je takzvaný cover, to znamená na nás není vidět a v tu chvíli jde v tom vysílání, jde ten překrývací záběr, jo? Takže jsem si to mohl takhle vyprostit. Teď už vypadá, že všechno v pořádku. No, ale stane se tak, že máte tu šilku od akreditace a když jdete na tu komentátorskou pozici, tak vás samozřejmě kontroluje, ty sekuritáci tam jsou. Takže já tu akreditaci musím mít a někteří bazírují na tom, že to musíte mít jako pověšený, že to můžete vytáhnout z kapsy a ukázat, říká, ne, musíte to mít pověšený. Tak když to potom zapomenete sundat, tak jak tam máte ty sluchátka a ten mikrofon, tak vlastně on to tam může překážet. Takže já, který svoje kolegy vždycky jako takhle, máš ten odznáček trošku nakřivo, tady ta kravata již, tak já tam prostě takhle s tou kravatou jak oběšenec, to bylo, takže to všechny strašně jako bavilo, že on občas má trošku problémy, jak jsme se tady bavili o těch komplikovaných jménech, tak on má problémy s obyčejnýma slovama, jo. On teďka zakončil to mistrovství světa teď, nevím, jestli z toho všimli, to bylo jsme úplně na konci, už byly rozdány medaile, Kanada, že ho měla zlato, zvedla ten pohár, a on ještě rozebíral nějak tu jejich hru ve studiu a zakončil to větou, no vlastně Kanada tady měla opravdu výbornou, vlastně nejlepší obrnu ze všech týmů. Všichni v tom studiu jako... To se fakt, a on sám se ještě rozesměje, ten na tom nejhorší, kdyby to jako přešel. Ale on sám se podívá a to jsem tady řekl. S ním je to opravdu jako komplikované. Pak druhý mezi přistání v Irkutsku, tam teda to byl zážitek, tam už byli trošku ve, tam už šli do toho prezidentského salonu, který byl v přední části letadla, tam já jsem nebyl ani jednou, tam já, oni mi tam říkali, já jsem říkal, kluci, to je fakt jako vaše, já tam nechci jíst, to je prostě, to je vaše jako věc a to. Ale tam už byli trošku veselější, tam si pamatuju, že Dominik Hašek chtěl vyměnit olympijskou čepici, že tam byl nějaký ten, tam byli sami vojáci, že to byla vojenská základna, na tom letiště jsme přistáli, doplnili palivo, protože to bylo vládní tučko, to uletilo nějakých 300 km, už mělo žízeň. Takže tam jsme přistáli na do tankování a to bych ještě tam chtěl vyměnit tu olympijskou čepici nějakou s nějakým vojákem, který měl tu ušanku, že tam bylo těch minus 20, měl tu ušanku, takhle koukal s tím samopolem, co to je za letadlo, tak on to měl vyměnit a ten jako nebyl úplně jako přátelský. My jsme tam měli pocit, že tam ještě nevidí, že skončila druhá světová válka, jo, v tom Irkutsku. To byly fakt divný lidi tam. No, ale pak jsme teda nastoupili zpátky a na tom posledním úseku do Prahy tam to teda začalo, někde v tom, říkám, ale v tom prezidentském salonu, kde my jsme nebyli. Vím, že pilot toho letadla poprosil pak v jednu chvíli ty hráče, aby se aspoň na chvilku přesunuli do zadní části letadla, respektive na své místa, protože jemu nějak ta konfigurace toho klesání úplně neseděla, jo, že to letadlo prostě se potřebovalo trošku srovnat na špička, jo, že když byli všichni vpředu, tak to letadlo letělo nějak nosem dolů.